Messerschmitt Bf 109, ikonická stíhačka druhé světové války, první let podnikl v roce 1935 a od roku 1937 byl nasazen do roku 1945 v Německu a do roku 1965 ve Španělsku. Leton měl hodně skvělých vlastností, dokázal přistávat i na nesplněných površích, nicméně kola byla hodně blízko u sebe, takže hodně letounů se převrátilo. Při vzletu byl hodně špatný výhled. Na druhou stranu křídla bylo možné odmontovat a drak nebylo potřeba nějak podepřít, protože stál na podvozku, takže to hodně pomáhalo při opravách někde na frontě. Taky byl z něj špatný výhled při letu, hůř zatáčel vlevo, Nicméně měl stříkování, což Spitfire neměly, jejich protivníci ve Velké Británii, a proto, když stoupal například, tak nebyl pokles výkon u motoru, což se Spitfireům stávalo a proto jich hodně Němci sestřelili. Celkově se letoun opravdu stal ikonou, symbol Luftwaffe.